tady hned góla, ty vole. Kde? Že naší, že se ještě nehrálo, že tady góla. Jak bys tady góla? Že neběžel čas a góla dostali, já jsem mám započítat. Ty se bude stavit jednička, z toho točím. A to už jako vhazoval? No, tak to mám ani natočené, ty vole. Jde dostali góla. Já si mám započítat nebo ne, seru na ně. Teď boj to. Že tam bude gol, nebo to vůbec nemáme šanci, tam jenom tu gol. Dobře, to pořádně nebo... Rozhodčí tam do toho. Musím mít klíče, tak to se na ně podívám, ty vole, na držky veliké. Tak... Ty vole, že ten obr tady brát proti Kuldovi, ty vole. Ty jsi třeťák, ty vole! Jo? Možná v loni, že? A kdy je narozený? Ten klub není 2006 ani náhodou. Jo, a vysoký je po vás, ne? Ha, ha, ha. Já si tě nehádej, co jsi měl. Prosím tě, když bych na druhou stranu, no, tak když na druhou stranu, ty vole. To nedalo, to nehrál, stejně nám chytá Kuba, ty vole, dívej na to. Tak to bude. To dobře chytí. Jo, ale jsem řekl, takže ona to chytí. No, Tomej, jeď, jeď, prosím, ještě Vojto, se David střela pěkná, byl z úhru. A jak nadvěděli, o kom mluvím, že? Jde, prosím tě, můžeš toho nechat. Ne. Ty si s tím pomůžeš. Nemůžu, já úplně můžu. Když to máš dát gól a půjde z ledu a... Vy nadržají tam. A co to bylo za střelu, Vojto? Staně se vůbec nedívá, jak oni jsou na ledě. To máš... Hrál něco aspoň? Ne. Počkej, oni byli s Obadalem. Nebyli, byli z 19. Hráme 2-0, ty vole, asi. To tam Tomáš není, ty vole. Už říkal, ten samodru přilbu je veliký. To zkus. Jo! Haluzák, ale je tam David. V té filmu nohu. No. A odrazilo se to do brány, ne? Ne, takže on to zvedl. Prostě mu ten puk letěl tak při zemi a se skočil do brána. Ne? Ještě jedno. Škoda. Mě nájezd. Na jednu stranu, jako. To má zabít nebo co, aby to písklo, bože. Ta případný na mantinel. Vašek dá blafáčka, ne? To bylo srovnané, ale dobře, když Vašek dál, dívej. Pojď.
Ale ne. Dobře. Ježiš, že mu to hodil do gatí zase. Seděl. Dusí jejich pěkně. Dobře, Tome, jeď, prusli s tým. Pojď, Tome. To máš dobrý, na to, že byl měsíc mimo. Jakně, ty vole, viděl Sparta tu střelu, ty vole. Paráda. Jeď, Bruslí, ale Tomáši. Užer střídání. A tady je tam 1-2 je to? Jestli jsi mu natáčel, když jsi podívat. Ne. Půjde v pauze asi. A jo, no, to je prostě... To je zbytečný gol, to tomu asi pokryjte. Davide, bože, ty kiks, ty vole. Ale aspoň to zkusí, jo, to nevadí. Vašek taky dělá chyby. Já se na to nemůžu dívat, ty vole. Cože, ale? Jak se na to můžu dívat, na to? Jsem taková hovada, ty vole. Ruka se zlepší, jak svíňa, ty vole, koníček. Že by ty chytý, by to udělali. Bež prostě dělat vedle, běž vedle, uděláš tady to. Pro všecky to děláš nejlepší. Tam se na to nemůžu dívat. Tam se na to nedá dívat a tady se na to nemůžu dívat. Mají jde opačně, no. Prostě. Ježišu, jak to bránu, ty tole. No Tomášovi Ondrovo. No Tomáš tak krásně nachystaný před bránu, úplně na gol. No, ví! Ale už mu to dělat přijde. Ještě jednou! Davide, pěkně to dělal, ale... Věď po něm, Vojto! Ale Davide, ty jsi dneska fakt ty vole s tím klukem. Ne. Davide, úplně hrozné střídání. To bylo jako teďka. Já jsem neviděla tady Davida, co tu udělal. Tak... Já se na to nemůžu dívat, ještě na tu babu se nemůžu dívat. Vše po vás. Ona no, není nějak vysoká. Já se co vymyslí, že jaký bylo. No, tam nešlo, nešlo. Běž vedle, ty vole. Nejde být. Já jim ještě na konci řeknu, nebo. No, kuldo. Dobré, vybečelná. Ale dobré, tyjo. Uznal to, jo? A však tam zapomněl, vrátil to, se, protože to nesmí. Zastavil, že? Tak musí s ním, ne, ne, on musí, prostě, on se zastavil, že to je taky. Kub je jedno. Dobře, Kuba. Dobré, na bulí a tut. Hmm.
Co má pískat furt, ty vole, je to normální? Takže mi tam spadl sám. Když tady ten host, já nevím, co chtěl písknout, nevím, nechápu to. No, boj. No, kroklepní. Bože, ještě. To není možné. Tam čtyři kusy napsané, kolik nám dali, já nevím, oni bože, jestli to asi počítali ten první, nebo... Co? Ne, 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 ten, tento ne, to je on, ne. No, já myslím, že jo. Nechápu toho Vaška, proč tak soluje, ty vole. Jsou tam volní a ty mu neřekne nic, ty vadivej na to. Ne, zjebat za to, ty vole. No. Krása. Vojta, David má asistenci, myslím, že povůl zase. Je chyba trenéru. Už jako... Thank you.
Mně se líbí ty vole ten... Že je to ten vaše úplně soli, úplně jestli se pípa, mě řekne ani píp, bože, ačkoliv je to pípa, ty vole. Já to nechápu. David ale výborně, že to vezme si to na sebe, jako se nebojí. Jak mě, pojď. Jeď! Ale k čemu toto je, David? Měl jsi jet dál ještě, už nemohl asi, nebo... Oběť! A dobře ty tyčky pokryté, ty brdo. Hoď mu to, Michal, není. Kuba, on toho nechytne, no dobře si by ten to chytl, naši neumí. Ten vaši, on to změnil směr. Škoda. Musím Davida pochválit za to, že se ten pobuští vodí jako. On tam to neumí prostě tak. Nevím, moc jim brulík furt hraje, ne? Tak. Jak tam Tomáš hraje? Hraje něco aspoň? Hraje hovno, dva góly za střídání dostal. Takže on tam nebyl sám na ledě zase, že jo? Oni tam měli toho malého, ten nespívá a Ondra nehraje, nevím asi dítku malé. Jak ne? Jo. Vojta tomu se pěkně naučil vidět, jak to tahne, on si to mají stáhne přes bránu. Vybru si to úplně sám. To ještě před třeba týdněma neuměl. To před měsícem, když byl turnaj. Tyčka, ty vole. No, Kulda. Jeď! Hoď mu to! Selhali mu nohy, ty vole. To starý, ale ani nemají útek. Tam je. Jakyně ty vole. Vaše krásný gol, ty vole, to zvedu. Aj.
Takže David zachraň to. Pojď, Vojta, zavěz. Jiný level než, to, než ten zlým, ty vole, jsou, ty vidí, jsou rok starší. Oni nemají už čtvrté třídy, takže to jsme klidní. Vlastně to nemá, já jsem tam podívala vedle, jak říkala, byl tam Vašek u toho a David byl u druhé tyčky, nevím, co tam stalo. Kdo dali gól, to já vím, ale kdo udělal chybu, jako nevím, bože. To je jedno. Jedno je kolou koleček. Není, že ptal po odpískání, bože. Není pravda. Není pravda. Letělo to jak z Dechrína, ale nebylo to tak, jak vykládáš, to nesmysl. Nechod, ty ne... Klasika Láška, Pauli. To stejně v prdelí taky, ne? Čí, ne? Tyva, pěkná střela, ty. Jo, příš důle, ty vole. Takže Davida, jeď zrovna. Ale to je pomalá přihrávka, ty vole, toto je opravdu umělec. Máme štěstí, ty vole. Není, myslím, to, to bylo tady, nebo je? Asi je, člověče. Bože, drž to tam. Bože, toto je čutaná, ty vole. No, na potoce. Vojto. Jak to, že to ztratí, jo? Co je? Dej jim po hubě, obům. Červovali, to mám tady, to nevidělo.
Daj jim počuňák a hrajte dál. Šobání Mary Hansu. Co tam ten Tomáš chudák s tím dělá? Je to on? Je tam bojuje jak vlk za bránu. No, daj to tam, oběť to. Jo, nemáš, že aha. Bože, bože, Tomáši, ty jsi mistr, ty vole. Bože, to on teda střílal na vlastní bránu, ne? Já jsem to neviděl, ty vole, co tam stalo. No jo, no, nedovezou třetí, ale to jeden je poctivý a hned vystavíme. To už tam je výstřelu, nestíhneš. Kurni, tak to je v prdeli toto. Tak si to krásně. Viděla jsi to, to by byl gól, ty vole. Kdo? A jde do prdele, píču zbože. Go vidím, kurva, prokličkoval si to krásně, už ho tam jebeš, to já vím, já ho znám, debila. Co se zeptat Toma, co mu říkal. Ano, nedělaj to, to bys byl moc dobrý, ty vole. To je možná až Vašek. Kokot jeden. Ale Davide, toto je jasně, že ti to chytne. Co mu říkal, ty vole, ten pečák, to jsou zvědavý. Ale řekne, on si to pamatuje. Nevím, že? Mám to v hubu, bože, co si s tím pomůžeš? Nejde tam jednička, jak to? Tome, co jsi čekal, že asi jiného udělá Ondra, ty vole. Tak jo, protože to David taky dělá, když nestíhá. Nebuď u něho! Jeď a zavěz! Dobrý golman. Je tam! Kdo byl zas faulovaný, tyvo? No, ano, to by měl to. Kdy jedeš, to je jezdec, tyvo. Co je si smát, tyvo. Víš, tam byl jakýsi šikovný. Sleduj tady teď. Předvede. Chyba ho nalákal, že to tam dá. Co to bude veřejné, ne? Au. Ty nervy, ty vole, góla zas, ty vole. Zase třeba ten Vojta tam teď měl spoustu pěkných akcí, oni mají lepšího golmana jako taky, jo? To dělá taky ten rozdíl možná. No.
nějaký takový ten volí ten nějaký sere, kurva, píče, vnitři, hej, zabít, on vždycky zase, ale... Hojte nějaký sere, když mu přihraje David, to vždycky zase, jeden přihraje vaše prvá vždycky góla, bože. Ty fakt dále jako. Vyrovnat! Jo, sedm, ty vole. Ty ještě dají, ne, když zaberu. No tam si otáčá ještě nápadně, ty vole, dívej na to. Ty se dali góla, on otáčá jim, ty vole. Zařmí, bude. Měla ty být Davide. Nejsi ani tam, ani tam. Jdi do něho! Ale kde tam? Se nepodíval Vojta. Už buď tady zase, Davide. Davide, vracej se hned! To je šikovný jak tady tento, ten dal moc branek tady víc. Tak je. Co je? Co děláš prdel, ty vole? Jako Vojta fauloval. To se spletli, ne? To je vtip, nebo co toto do prdele? Píči z toto, ty vole. Všichni to faul na druhé straně. Ježišmarja, vemte si toho třetíka, jeďte dom, teď to je komedie toto. Co tady předvádíte? Ten kluk chodí do druhé třídy, jo? Mluví a hen o tom. Pak mluví a o tom, bože, to jak on jako pozdní 26, ty vole. Ten bude mluvit aspoň 3 metry, jak bude dospělý. Ser na to, bože, s tím bože. Ale. Já to, co jsem nepochopil, ty vole, teďka. Takže požili oni nájezdy, jako ty vole. Ty se hádáš kvůli tomu, jestli je jaký je ročník, je to úplně jedno, bože. Neseriš. Ty vole, proč sem lezeš, když nemáš na to nervy? Tak já jsem sem šel, protože tak tu nahrát naše góly tady zblízka. Já to nám nevím, jak jsem nelezl a držím hubu a jsem si tam hem s týma. Tak asi je, no tak co je vysoký, no tak co jako, bože. Ty vole, to... po zimní 2006, ty vole, je dobrý, jako. To je dobré, ty vole. Jsi byl on trapo, jak je marniče.
Ale to je mě jedno, bože. Hádá, že Vojta je tím volen, ale to jiné hádá, že to budeš hodit oknem. Můžu udělat tu radu, že to hodit oknem. To je hrozný. Ale hovno, to je tak velicí, bože. Takže on bude ještě příště hrát proti Tomášovi, rozumíš, jako. Protože on je druhá, tak... Nezežral toho Vojtu, ty vole. Takže ani faul ani nebíl, ty vole. Už Tomáš už nehraje ani tady, jako. To je super, ty vole. No Tomáš bude hrát, Tomáš postupil do jedničky nebo co? Pojď Davida, vystřel už aj! Dneska ne. Dneska má ta víc nulu s tím. Dobrá, že v jedničce dívej na to místo toho. Co je? Wow. Co tam dělat? Hrajte hokej, bože. Ten máš, jak on se vždycky na tom vrtí, na tý bluse, jak krutí prdel úplně, tyjo. Bruce Lee, ale! Ty vole! Jeď, ještě stihneš. Co udělal, bože, to ztratí. Nevím, jestli jdu. To je bože. A to je konec. Kolik jsi to dělal? Proč 10 minut, bože? Bože, toto je taky, ty vole. Píča tady s tím delfínem.